Správná odpověď na naši poslední anketní otázku, kde je v Plzni Jíkalka, je tato. Místo zvané Jíkalka je mezi Vejprnickým potokem a Skvrňanskou třídou. Blíže k nám k tomu něco poví v jednom z dalších vysílání paní architektka Hostičková. Z došlých odpovědí, kterých bylo skutečně mnoho, jsme vylosovali pana Hinka Houtka z Máchové ulice 485 ve Starém Plzenci. Tento pán se může těšit na malý dárek od naší redakce a všem ostatním za odpovědi děkuji. Dobrý den, prosím vás, když se řekne Augustin Němejc, vybaví se vám něco? Ne. Vůbec? Ne. A vám? Znal byste pana Augustina Němejce? Už jsem to jednou někde slyšel, ale nevím co, si to nevím, jestli je to nějaký malíř. Dobrý den, když se řekne Augustin Němejc, no. Kdo se vám vybaví? Malíř. A znal byste některé jeho dílo? Jistě, hlavně jsou to díla z venkova, selský záměty, potom opona taky tady. Ne. A nevěděl byste náhodou, kde v Plzni bydlel? Ježmar, Augustin Němejc, má nesa ulice, myslím. Dobrý den, prosím vás, když se řekne Augustin Němejc, vybaví se vám něco? Němejc. To ne. Dobrý den, prosím vás, řeknuli Augustin Němejc, co se vám vybaví? Bohužel nic. A vám? Ne, taky ne. Vybaví se vám něco? Mně nic, bohužel. Dobře, děkuju. No, tak malíš, no. Znal byste od něho některé dílo? Od Němejce? A jo, tady v muzeu byly, než bylo zavřen, tak tam byly nějaký věci, ale přesně nevím co. No oponu v divadle u nás. Dokázal byste mi říct, v které bydlel ulici? Tak to ne. Vybaví se mi pod tím slovem akademický malíř, který zanechal spousty krásných obrazů. Věděl byste, které konkrétně? To bohužel ne, ale všechny jsem měl rád. Když je někde vidím, tak rád se na ně dívám. Abychom zjistili o Augustinu Němejcovi, malíři, člověku a jeho díle co nejvíce, zašli jsme do Západočeské galerie v Plzni za paní ředitelkou doktorkou Janou Potužákovou. Na nepomuckého rodáka Augustina Němejce by rozhodně neměla Plzeň zapomínat. Vždyť Plzni a Plzeňsku věnoval celý svůj život a také celé své dílo. Augustin Němejc je nepomucký rodák. Narodil se 15. března roku 1861. V Plzni se vyučil hodinářem, prošel vlastně celou Evropu jako hodinářský tovaryš, až posléze začal studovat. Naše putování za tvorbou Augustina Němejce začneme u obrazu Beznadějná láska. Je to obraz velice významný, vznikl v roce 1890 a následně v roce 1891 byl vystaven na pražské jubilejní výstavě. Augustin Němejce dostal k malování poměrně pozdě. Jako 22-letý odchází studovat na Pražskou akademii, posléze se dostává na Akademii do Mnichova a teprve v roce 1892 na Hlávkovo stipendium se dostává do Paříže. Zde se seznamuje s Vojtěchem Hinajsem a v jeho ateliéru také vzniká další obraz ze sbírek galerie, a to akt, jinak tedy slečna Berta, namalovaný v roce 1892. Máme ho zařazený v této sérii pohledu na Augustina Němejce proto, že je to jednak námětově výjimečná záležitost a jednak také proto, že se právě v zobrazení inkarnátu i celkové krajiny dostává až na samou hranici impresionismu. Na podzim roku 1892 se Augustin Němejc opětovně vrací do Plzně a vzrůstá jeho zájem o národopisné motivy a vytváří celou řadu velkých obrazů. Ale zároveň také roste jeho zájem o krajinu a v tomto období vzniká série děl, která se zabývá zobrazením krajiny, zejména v okolí Plzeňska. Můžeme dokumentovat tento Němejcův zájem na obrazu z roku 1897. Je to pohled na Doudlevce, tehdy ještě samostatnou vesnici. Vidíme řeku Radbuzu, ale i komíny staré cihelny a v popředí pak typický záběr Němejců, to znamená koně s povozem, dokumentující venkovskou enklávu tohoto území. V témže roce se začíná stavět umělecko-průmyslové muzeum a Augustin Němejc dostává velkou zakázku, má vytvořit pro
ústřední výstavní sál tři lunety na téma dožínky, hold plzeňská císaři a trh na keramiku. V Západočeské galerii je replika prvé lunety dožínky z 20. let. Je to výjev, který už je charakteristický pro Němejcovu tvorbu, kde ústřední postavu tvoří tři rozesmáté ženy, dávající přípitek k zámeckému pánovi. Tato luneta je dokladem vlastně i hlubšího řešení, psychologického řešení celé Němejcovy tvorby, rozvíjené zejména potom od roku 1925, kdy odchází po letech působení na plzeňském dívčím liceu, později reálném gymnáziu do Penze. Zájem Němejců o národopisnou problematiku byl skutečně trvalý. Můžeme v současné době široký záběr této tvorby vidět v Městské galerii v Nepomuku, kde byla otevřena expozice Augustina Němejce letos v květnu. Ze sbírek Západočeské galerie můžeme z tohoto období akcentovat obraz Litičanka, namalovaný v roku 1905, který zároveň i se orientuje na Němejcův zájem na dost uzavřenou etnografickou enklávu v blízkých Liticích. Dále potom bychom asi mohli dokumentovat tento zájem obrazem Rozsévač z roku 1928. Motiv rozsévače a vůbec polních prací nebo různých dalších zemědělských prací je u Augustina Němejce poměrně častý, ale rozsévače můžeme považovat za určitý symbol pokračování koloběhu lidského života. Zde starý člověk, který má sukovité ruce, má i typický výraz obličeje, poněkud třeba předsunutý ret, spodní, zvrásněnou tvář, jde po poli a zasevá novou úrodu. Má bílou plachetku, symbol čistoty, a vedle stojí pytel se zrním, které vlastně v tom souhrnu dokumentuje novou úrodu. V zadním plánu obrazu jsou potom dvě pokojné kravky, rovněž tedy symbol venkovského života. Na nepomuckého rodáka Augustina Němejce by rozhodně neměla Plzeň zapomínat. Z Plzní je celý život skutečně svázán, protože také v Plzni umírá, a to v srpnu roku 1938. Je pochován na ústředním hřbitově a symbol jeho venkovského přístupu k životu a zobrazování Plzeňska na tomto hrobě symbolizují boží muka, která jsou také častým motivem v jeho obrazech. Poslední jeho bydliště bylo v Mánesově ulici, kde také nalezneme bystu Augustina Němejce. Vám bych, paní doktorko, poděkoval za vyčerpávající výklad a s vámi, vážení televizní diváci, se s panem Augustinem Němejcem ještě jednou sejdeme, tentokrát před oponou Plzeňského divadla. A na závěr otázka pro diváky. Kdo z vás ví, které další dvě monumentální práce v Plzni, kromě opony, pan Augustin Němejc namaloval? Napište nám na adresu TV19 Plzeň Reslova 12.